Čau, vítám tě u dalšího videa. Tentokrát se tady v tom videu budeme bavit o tom, jak si řídit vaši optiku už buď na ostřelovací pušce nebo na vaší útoční pušce. Takže, nějak bych to neokecával a rovnou bych na to přešel. Takže tady mám připravený obrázek jakože s křížkem, s crosshairem a s nějakou osobou, na kterou budete mířit. Není to myšleno jako, že bych ho chtěl nějak zastřelit nebo něco, ano, to je jenom, abych vám ukázal názorný příklad. Takže rovnou z začátku bych začal, když vystřelíte ze zbraně a ta kulička vám poletí teď, tady budete mít vlevo nahoře, je nutné, jak teď vidíte na ukázce, popojet horním seřizovačem, ano, opravdu slyšíte, tak jak tu kuličku chcete, takže dolů. Perete ne nahoru, jakože byste chtěli křížek nahoru, ale musíte podle kuličky seřizovat, takže když chcete kuličku dolů, musíte jet s tím kolečkem dolů, takže poperete o pár těch stupínků dolů, než to bude na tom, tady na tom, jak vidíte, tady na té rovné čáře. A potom v dalším případě, když už tu kuličku budete mít na rovné čáře, akorát tu kuličku ještě nebudete mít přesně na tom horním, jak je nahoru, tak musíte udělat dále to, že jak můžete tady vidět, musíte se na té optice seřizovačem, který je většinou po straně, většinou jsou tam 2 nebo 3, tak tím, co je po straně, tak musíte popojet zase dolů podle té kuličky, takže když popojedete kuličkou nahoru, tak uvidíte, že ta optika bude zaměřovat, že to, jak ta kulička letá nahoru, takže je potřeba dát to podle té kuličky dolů, aby to bylo rovně. A potom pěkně v optice uvidíte, jak vám ta kulička poletí hezky rovně, kde je tady na tom obrázku, kde je ta červená tečka a poletí to přesně rovně podle optiky. Takže děkuji, že jsi video dokoukal až do konce. Pokud se ti líbilo, nezapomeň dát odběr, like, klidně napiš komentář nebo se něco zeptej. Koukni na naše webovky, Instagram nebo Facebook, měj se pěkně a zdárec. It's so